No, tak se kouknu, co je ve světě novýho. Atentátní v Groznem chtěl zabít tisíce lidí v hale, Ježíš Maria. OK, online Litvínov je stále bez porážky. To jsou mi ve světě věci. To má být zítra hezky, jo, až 16 stupňů. Koně! Co? Nic. Tak. Mladá žena se vrátila domů a rodina se bojí. Koně! Co to je? Koně! Natoč koně! Cože? Koně. Proč bych měl točit koně? Koukni se na komentáře! Tak jo, tak se kouknem. Zrovna to tady čerou náhodou má odevřený. Kdy bude další díl? Jsem ve videu, oh my god! Charlie, čus, nechtěl by se být v našem klubu, můžeš? Lol. Co tady máme dál? Toč to prosím. Super. Odběr. Pokračuj. Mně z toho asi pukne hlava. Takže se s váma chci domluvit, milí fanoušci. Pokud to vážně tak chcete, tak já to pro vás budu natáčet. A udělali bychom si program a bude to vycházet každý pondělí a čtvrtek. Budu točit komplet celý od začátku a upřímně už se nepamatuju, co tam všechno bylo. Takže pokud tohle to chcete, tak u tohohle videa dejte like a napište tam nějaký hezký komentář, aby mě mohl motivovat. Napište mi, jestli se vám dny vyhovujou, jestli vám vyhovujou ty dny, a nebo jestli byste chtěli jiný dny, může se to ještě upravit, ale rozhodně už zítra bych měl vydat video, takže nezapomeňte mi to tam napsat. A zase někdy. Čiu!